o'clock, Shuka, 100. 10 o'clock, enemy, T-80, 100. 8, waiting. 8 is down. Alfa 1 protátu medvěda. Vstávej, medvěde, přepínám. Alfa 1, tady táta medvěd. Už jste zachránili svět? Přepínám. No pochopitelně, tačko. Raketa je na hadry a guba v řetězech. Přepínám. Skvělá práce, Alfo. Opravdu skvělá. Díky všem. Táta medvěd, konec. Огонь!